Tak já vás tady zcela mimořádně místo paní starostky vítám, která má pracovní povinnosti jinde, takže bych dnešním zasedání zastupitelstva bych teda si to vzala na svá bedra, tak zahájíme zasedání zastupitelstva 18:03 sice, ale tak nějaké můžeme dát. A nejdřív si splníme takový ty body o hlasování ohledně návrhové komise, tak bych navrhla návrhovou komisi tady paní inženýrku Panírovou a paní Hanzlíkovou. Tak bych prosila o hlasování, kdo je pro. Dohlasíme. Děkujem. Ještě bych se vrátila k bodu, že je přítomno 5 zastupitelů, 2 jsou omluveni, což přítomno 5 zastupitelů je nadpoloviční většina a zastupitelstvo je usnášení schopné. Tak jenom prosím to tam doplň do zápisu. Děkuji. Návrh ověřovatele zápisu bych navrhla pana Dvořáka. Je někdo proti nebo bezveklý? Kdo je pro? Děkuji. Ověřovatel zápisu, ještě tam máme, a zapisovatelem zápisu bych teda navrhla paní Jirku Kopláčovou. Kdo je pro? Tak děkuji. Všichni byli pro. Děkuji. Děkuji. A hned v prvním bodu bych vás požádala, objevilo se během týdne, kdy byl vyvěšený oznámení o konání zastupitelstva. ROP Středočeského kraje vypsal výzvu 17. září ohledně oblast podpory 1, program prioritní osa doprava, oblast podpory regionální dopravní infrastruktura, místní komunikace a týkalo se to v podstatě ulice Kaštenový, protože to je pro objekty, komunikace k objektům určených pro vzdělávání, což je naše školka. Takže by bylo fajn využít tyhle nabídky, takže bych chtěla požádat zastupitele, že bychom zařadili ještě jeden bod zasedání, a to ROP výzva k podání dotace ze Středočeského kraje. Tak ostatní body by byly adekvátně přečíslovaný. Tak jestli Takže na návrh usnesení asi zastupitelstvo obce souhlasí se zařazením bodu ROP výzva k podání dotace do programu dnešní jednání. Tím, že následující body budou přečíslované. Takže je někdo pro? Pro. Všichni pro. Tady s občany taky, jestli nemají tomu něco. Takže děkuji. A vrhneme se teda do bodu číslo 1, což je záměr pozemku číslo 255/2 v katastrálním území Přezletice. To je pozemek, kde má být postavená mateřská škola. Protože, což teda mám v bodu různé, možná už teď teda pro informaci, že bohužel dotační titul z ROP na výstavbu mateřských škol dopadl pro nás špatně, nebyla naše žádost uspokojena, protože dotaci jsme nezískali a hledáme další cesty, jak prostě mateřskou školu postavit. Zastupitelé jste se seznámili se záměrem pronájmu pozemek soukromým developerovi, který by mateřskou školu postavil. Je tady záměr pronájmu obecního pozemku podle paragrafu 39 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích, aby obec mohla svůj majetek pozemek pronajmout za jakých podmínek soukromému developerovi k výstavbě školky. Je to připravený právním zástupcem obce, jak jste viděli, teď bych potřebovala jenom pověřit vyhlašení vlastního záměru pronájmu ten pozemek. Teď se tam teda, jestli máte k tomu zastupitelé něco, když přistoupíme k nějakému hlasování nebo zastrat občanů. No, já se můžu zeptat, jak to tam teda je? Co je plánu s tou školkou, že to teda bude stavět provozovat nějaký developer? Nebo? Ano, domluvili jsme se s developerem, který plánuje výstavbu v oblasti Bílých Vrátek. Každý developer, který zde plánuje výstavbu, tak jeho výstavba přinese obci jistou zvýšenou zátěž na všechny strany, jak na infrastrukturu, tak na komunikace. Takže jsou jistý finanční příspěvky od každého developera v rámci plánovací smlouvy či rámcové smlouvy o spolupráci. A jedni z developerů jsme říkali, že než využívá většinou místo hotovostních peněz nějaký příspěvky na stavební práce nebo tak,
tak developer, zástupce firmy Obady, bylo s ním dohodnuto, že v rámci jeho finančních příspěvků obci by mohl postavit školku v Tupakovci předat. Takže bude stavěna školka ze soukromých zdrojů na obecním pozemku, proto musíme vyvěsit záměr pronajmout soukromému developerovi. Takže to bude stavba a za korunu bude přidaná. A bude tady za korunu sjednané nájemné, bude 3 korun ročně a stavba bude předána zadarmo. A rozsah teda zůstane ten stávající, který byl původně plánován. Trošku je teda opravdu, je to prostě 2třídní školka v kapacitou 50 dětí, 2x25 dětí. Je to přesně podle těch požadavků, které jsme měli, a je to přesně jako bychom to stavili my. Zatím smlouva nemáme připravený, pouze máme připravený záměr, ten bude vyvěšený, záměr pronajmout ten pozemek a až proběhne lhůta, to je 15 dnů, nebo jak dlouho bude záměr svěšen, tak investor bude zájem o nájem toho pozemku a budou si připravovat smlouvy podepisovat jak nájemní na ten pozemek, tak budoucí forma smlouva rámcová o spolupráci, včetně budoucí předávací smlouvy nebo darovací smlouvy obci. Ale nejdřív musíme mít vyvěšený záměr ten pozemek pronajmout. V případě, že všechno proběhne tak, jak si to tady plánujete, tak časový horizont? Časový horizont je stále, že bychom potřebovali podzim 2013 mít od příští rok mít mateřskou školku. Plus minus děláme prostě, jak nejrychleji se můžeme. Zatím to všechno je na ten developer je s tím stotožněný? Je s tím developer jedná, je s tím stotožněný, prostě měli bychom mít školku na příští rok. Na podzim. Jestli to bude září nebo říjen, to nikdo nebude vědět. Může to být dřív, může se cokoliv stát. Prostě pracujeme na tom, abychom mohli postavit, stihnout do té doby mít postavenou školku, která by mohla začít fungovat. To bude s venkovním ten formát té školky, teda bude to pevná stavba, nebo to bude pevná stavba, je to pavilon, přízemní, 2 třídy, zrcadlově. Takže ten záměr těch kontejnerů ne. Protože investor, který investuje, zase chce postavit něco, takže jsme mu přizpůsobovali. Jasný. Náš požadavek byl 2 třídy. Do toho dává svoje peníze, tak aby nebyl podepsaný pod kontejnerem. To nechtěl. Ten investor začne budovat tu svoji etapu kdy? Ten záleží, jak bude mít připravený podklady pro územní rozhodnutí. Takže to záleží na něm, jak on všechno, co má doložit stavebnímu úřadovému, aby zájem stavební řízení. Nicméně ze strany obce už je to všechno odklepnutý teda. Jak myslíte teď ze strany obce? No, jako bych obci, on už nemá žádný závazky dokládat nějaký dokumentace. No, já myslím, že je to v běhu, to, co potřebuje vyjádření od obce, tak my se k tomu vyjádříme, k jeho záměru jsme vyjádřili se, aby byla udělaná studie na tu lokalitu, čím splnil podmínky územního plánu, takže myslím si, že splňuje všechno, co byste potřebovali. Tak, můžeme teda nějaké usnesení navrhnout. Tak, zastupitelstvo obce pověřuje místo starostku obce k vyvěšení záměru pronajmout obecní pozemek pracovní číslo 255/2 v katastrálním úřadu Přezletice, a to v souladu, to se říkám rychle, v souladu s paragrafem 39 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích. Můžeme dát hlasovat, kdo je pro toto usnesení. Proti hlasení. Tak, můžeme postoupit k bodu číslo 2, co jsou darovací smlouvy z bodu dobrovolných hasičů Přezletice. Minulý zastupitelstvo jsme tady vyvěšovali záměr darovat techniku sboru dobrovolných hasičů Přezletice přímo sdružení, komunčnímu sdružení dobrovolných hasičů Přezletice. Vyvěsili jsme záměr předat dar. Tady jsme dostali oznámení souhlasu s přijetím daru, kdy Sdružení dobrovolných hasičů Přezletice tímto souhlasí s přijetím daru, a to autocisterna hasičská vozidlo, plovoucí čerpadlo, pohodlný čerpadlo, rakusy dýchacích přístrojů, motorová plaže, břeh výsuny, jednoruční motorová plavskvarna.
Takže splnili náležitosti, že projevili zájem teda dar přijmout. Na základě toho jsme připravili 2 darovací smlouvy, rozdělili jsme jednak autocisternu a vozidlo Patrovku Tuhou, nevím, jak bych ji nazvala, protože je to červená. A plus ten zbytek, protože jsme se dohodli tady s zástupci hasičů, že bychom převedli tato vozidla do vlastně pod hlavičku Českého veteránského klubu nebo Český svaz veteránů, protože je tam výhodnější na povinný ručení, je to jenom 10% částky, za kterou by se to muselo platit. Dokonce můžou zůstat i stejné značky, nemusí se to předávat, přehlašovat veteránský. V podstatě o nic nejde, akorát je tam výhoda to, že není tak velký povinný ručení. Nemusí se hlásit, kam se jezdí, je to trošku upravený, s tím, že s panem Slavatou jsme se dohodli, že to nějakým způsobem pak převedeme, až přijde rozhodnutí o vyřazení těch vozidel z integrovaného záchranného systému. Takže tady je ta jedna darovací smlouva na ty auta plus na ten zbytek. Máte k tomu někdo něco ještě? Tak můžeme taky usnesení. Zastupitelstvo obce pověřuje místostarostku podpisem darovací smlouvy. Teď asi dle přímo to uděláme. Asi ti to Abych to teď nemusela říct se vydiktovat. Takže děláme na tu dodatečnou techniku přesně podle toho, jak to bylo vyvěšení a jak to je v těch smlouvách. A ten další bod bude zase zastupitelstvo obce. Můžeme teda o to darovat zastupitelstvo. Autocisterna hasičská a vozidlo to druhé. Takže kdo je pro? To je o těch autech. A teď můžu zastupitelstvo obce pověřuje místostarostku podpisem darovací smlouvy mezi obcí a sborem dobrovolných hasičů a teď to zase taky tam dám k vyjádření, jenom jste věděli, čím hlasujeme, plovoucí čerpadlo, ponorné čerpadlo, dýchací, 2 kusy dýchacích přístrojů, motorová pila, ševřík výsuvný a jednoruční motorová pila muskárna. Kdo je pro? Tak, tady máme bod číslo 3, že nám dalo družstvo, zapomenu, SKRSC přes Letice, to je družstvo přímo Hanspalské ligy, žádost o poskytnutí příspěvku na startovní na sezónu podzim 2012. Na jaře jsme taky poskytovali příspěvek, takže já si myslím, že bychom měli nadále podporovat sport naší obci. Je výši 4,5 tisíce je startovní, bez pokut. Stejně neplatí, žádnou tady nemají. Jenom startovní, příspěvek na startovní. Tak, můžu zkusit usnesení? Nemáte nikdo k tomu nic. Zastupitelstvo obce souhlasí s poskytnutím finančního příspěvku na startovné pro přezletické družstvo fotbalistů v soutěži Hanspalská liga ve výši 4 500 korun. Tak, kdo je pro? Děkuji. Všichni. Tak, teď tady máme, jestli můžu, ten nově zařazený bod, výzva k podání dotace. V podstatě už jsem to řekla na začátku, je docela dobrý, bylo to vyhlášené 17. září, je to tuším do začátku ledna příštího roku, ale protože se musí to vyplňovat docela s tím práce, tak si myslím, že by bylo fajn na tom co nejdřív začít. Týká se to té ulice Kaštanový, což by bylo fajn postavit školku a následně k tomu mít trošičku lepší příjezdovou komunikaci a celý okolí. Tak je škoda toho nevyužít. Trošku teda je to zase z regionálního operačního programu Středních Čech, z kraje, takže třeba taky, že by se něco změní pomohlo. Kde se nám zatím moc nedaří a myslím si, že bychom to měli zkusit. Takže to. Máte k tomu ještě něco, nebo tady ještě? Oni vás vyzývají, abyste podali žádost? Nebo Ne. My Je to chceme podat žádost o dotaci, to musí být schválená zastupitelstvem. Že pověřujeme vypracovat žádost o dotaci, že to je zase v tom benefitu. Kdo vypracovává tyhle žádosti za obec?
Za obec je zpracovávám já, pokud jsou jakoby jednodušší, nebo pokud jsou to konkrétně tohle to děláte. A za tu školku, kdo to dělal? To dělala firma... První byla firma Akon, to jsme neuspěli, a druhá to byla Fulbeset. No, Fulbeset Plus. Za spolupráce teda, za spolupráce s inženýrkou, ne, to sestrou. S Petrou Kopáčovou, takhle to zkrátíme. Taky se nepovedlo. Taky se nepovedlo. Nepovedlo se, ale vzhledem k tomu, že Venel totiž ta dotace je tam celkem jednoznačně nastavená, co se tam může odpovědět ano, ne, tak tam jakoby není takový to, to jakoby nepohořilo na obsahových částech, ale spíš na těch penězích. Nebo na těch penězích. Nepohořilo nebo to zpracování žádostí nebylo špatně po té formální stránce, ale bylo to na peníze, které byly. Bylo to skoro 20 milionů, tady ta je 5 milionů 700. Ale ještě problém je, že tam jsou nastavený z začátku kritéria, kde leží obec, u jakého města, jestli je u Prahy nebo od Prahy a hned za to se ubírají body, což nám prostě... Problém je, že jsme vedle Prahy, takže nic kraje jsme tuším ztratili asi 10 bodů ze 130 nějakých možných. Takže je to prostě nastavený zvláštně, jo, i když... Oni tam, co se Když podotknout ještě jednu věc, tam je potřeba říct, že dotace na školky dostalo 6 obcí ve Středočeském kraji. To si myslím, že je docela důležitý pro to porovnání. Já jsem jenom chtěla říct tomu, že nedostal nikdo na výstavbu nový školky, ale ty, kteří dostali, byly zásadně rekonstrukce všechny. To bylo u té dotace, u té školky. Říkám, tady to je 5 milionů 700 rozpočet na tuhle rekonstrukci kaštanový. To bylo z jakého popudu? To přišlo jako... Tak to chodí ty dotace, nebo otvírají se dotační programy, tak proč to nevyužít? Projekty zpracované. Na obec, jakoby, když se otevírá nějaké oblasti podpory, tak to přijde obci jako k informaci, že se otevřel nový program. A nehledě na to, že my se tam díváme. Já bych chtěl udělat, až bude stát školka. No, oni to stejně dřív dělat nebudou. To samozřejmě dřív nebude, protože 6. dubna Ne, to ani omylem, to bude rozhodnuto možná v lednu se uzavřou ty dotace a trvá minimálně půl roku, to je. Půl roku, než je rozhodnutý. Přidělený peníze a projekt a... Teď na tu školku, když nám řekli, že ne, tak to trvalo půl roku, než nám oznámili, že ne. 6. dubna byl konec, tak od toho konce. Takže myslím, že to kolize tam nebude hrozit. Kdybychom teda náhodou ty prachy bohužel nemůžeme jakoby využít to někde jinde, třeba na ty místní komunikace, protože čistě to je vázaný třeba podpora, který zajišťují přímé napojení lokalit hospodářského rozvoje na silniční síť, na železniční síť, což tady není jediný, co tam odpovídá, jsou ty objekty určené pro vzdělávání, vědu a výzkum, ale to vzdělávání by snad se mohlo podařit. V každém případě to chceme zkusit a podat tu žádost. Takže to znamená, že to není na jakoukoliv cestu, kterou... To není, je tady přímo tak jak nahlídnutí. Na konci ty cesty musí něco být, co oni si řeknou, že tam musí být. To z toho vyplývá. No, je to většinou zapodmínkované ty dotace. Tak můžu? Už nemám k tomu nikdo otázku. Takže zase zastupitelstvo obce pověřuje místostarostku přípravu podání žádosti o dotaci na rok Středočeského kraje, prioritní osa doprava, oblast podpory regionální dopravní infrastruktura, / místní komunikace. Se to přesně tak jmenuje. Můžeme hlasovat, kdo je pro toto usnesení. Jednohlasně děkujeme. Jenom ještě se zeptám, ta komunikace teda potom, i kdyby se vybudovala, tak zůstává nadále ve vlastnictví obce teda. I když bude z té dotace, Ne, na ty si nic nemění, jenom jakoby, ty vlastníci nebo majetkoprávní vztahy to nějak... Ne, je to jenom prostě příspěvek na vybudování. Když tak ten projekt je k dispozici. Jasný. Komunikace teďka nerozvojíme ve školce. Komunikace totiž patří obci, tam se nikomu nic nepronajímá, to je... Ne, jenom jestli jako si to náhodou někdo nepřivlastní a nebude tam pak chtít, že to zaplatil výrobně. Ne, dokonce majetkoprávní vztahy jsou první, na co se ptají, v jakýkoliv dotace. Můžeme žádat dotace pouze na něco, co je majetkem. Jenom co je majetkem, samozřejmě. Díky. Což je škoda. No, takže máme další bod a to je různé.
Tady to jsem informovala o tom, že teda dotace na mateřskou školu nebyla na roku nám přidělená. Pak tady můžeme, jestli můžu Olenu poprosit o plánovaných akcích kulturních. Nejbližší akce je sled seniorů a bude tentokrát. Neděli. Jo, ano, tak nejbližší akce je závod dětí v neděli. Ano, otcové mají děti v neděli v Zahradní ulici, kterou samozřejmě pořešíme, co se týče bezpečnosti. Bude po 2 hodin závod od těch nejmenších dětí na těch nejmenších odstrkovadlech až po kolečkový brusle. Kdo přijde, bude startovat, dostane medaili, odejde. Takže to je pro ty naše děti, doufám, že nebude pršet, takže bude hezké, že těch dětí bude hodně. Potom je nejbližší akce, jak jsem říkala, ten sled seniorů, tentokrát bývá většinou ve středu, tentokrát je v úterý 13. listopadu, trošku záměrně po 11. abychom mohli už taky to martinský víno ochutnat. A protože tady budeme mít hosta, který ve středu nemohl, ale můžeme to úterý, tak je to na tenhle ten termín přesunutý. Tak to je k tomu a ještě bych chtěla pánům Slavatům ještě jednou poděkovat za posvícení, za pomoc. Už jsme poděkovali všem, tak pánové ještě jednou děkuju a doufám, že se na vás zase budu moct obrátit, až budeme potřebovat. Takže ještě jednou díky. No, to je ode mě všechno. Ode mě taky, já jsme mám taky stovy. Já bych ještě se zeptal na jednu věc. Teďko, jak se pořádal ten turnaj fotbalový, tak pak vlivem nějakého špatného počasí nebo možná špatného stavu těch stromů tam dole u toho hřiště, tam odpadla jedna ta větev docela jako dost velká. Jak se to bude teďko řešit dál? Tam ten nějaký váš řezáč, co si uříz tu ruku? Musíme se domluvit a pořešit, to bylo tam z těch topolů nebo tam u té boudy? Z těch topolů právě, jako co jsou podél té boudy, jakoby podél toho hřiště, nebo na té hranici vlastně toho, tak tam vlastně ta jedna větev, jako když to řeknu zjednodušeně, hodinu předtím tam ještě pod tím stály auta, byly tam postavený stoly, prostě, kde seděli lidi, jo. A ale pak, nefoukal vítr, prostě najednou spadl. on nefoukal vítr, ani když to spadlo, prostě ta větev najednou z ničeho nic, prostě udělalo to křup a větev, která má 300 kg, spadla dolů, jo. A jak teda tomhle můj názor je, že by prostě ty topoly bohužel jsou zase deterministické. Asi minimálně teda tyhle, co jsou směrem prostě mezi těma dvouma pozemkama se měly asi odstranit kompletně, protože jako... My jsme tam chtěli ještě uříznout tu větev u toho vchodu, jak si tam rozbil tu palici voní, tak tam taky je ta Musíme to vegetačního klidu. Tam prostě až teda bude nějaká příležitost, tak to zlikvidovat, protože by jako chodí tam ženský s dětma a tak dále a najednou prostě to padne a bude z toho hrozný problém, jo. Tam bych projít a zkontrolovat, co je teda načatý. Určitě. Jako je blbost teda platit si myslím nějaký průzkum, aby někdo přišel a prostě rozhodnout teda tady z pozice obce, že jste se rozhodli a dá to prostě pryč všechno a hotovo. A teď mi řekněte, že topoly jsou na vašem pozemku nebo na obecním? Já myslím, že jsou na obecním víceméně až ty, co jsou u Hanče nebo podél toho plotu. Ty jsou určitě tak, na našem tak ty jsou to. Tam máme nějaký, tam je obecní jako je pruh, tak ty jsou určitě na obecním, ale tam ty nevím. Tam ty asi taky nevím, jako to by se muselo, já neznám to přesné zaměření, tam prostě to by musel přijít někdo a říct prostě, co kde čí je, ale jako je to potřeba to nějak vyřešit, aby nedošlo k nějakému problému. Ale fakt jako hlavně kvůli těm dětem, protože tam jako ty matky s těma dětma tam dost chodí. No. To je faktická připomínka, uděláme ve vegetačním klidu, ale myslím, že se to nějakým způsobem pořešilo. Děkuji. Všechno? Máš něco? Ne. Ano. Výjimečně ne.
Já bych se ještě zeptal, jestli můžu ohledně ty výstavby té školky potom bude nějakým způsobem ošetřený, protože teď se dohodnou, že budou stavět a třeba najednou řeknou, stavět nebudeme, nemáme peníze. Bude to všechno ošetřený v té smlouvě, ono už je to připravené tady v tom záměru pronajmout, co všechno může, čemu se nájemce zavazuje užívat pozemek pouze v obsahu sídleného účelu nájmu a dále tak, aby možno odcizení, znehodnocení, v případě, že by to nedostavil, tak tam už nějaký postiž. To bude všechno řešit ta nájemní smlouva. Prostě je to čistě pro nájem pouze na to, aby developer měl pozemek obecní poskytnutý a na to může postavit pouze mateřskou školu, musí postavit do nějakého určitého data, musí být podle schváleného, to už je tady specifikovaný, jak má ta školka vypadat, už je to jakoby jenom ze studie, se připravuje projekt, takže všechno to tam má tak, aby mohl udělat jenom tohle a pak ty obci předat. Se taky zeptám, ještě to je stejný developer, který by měl po případě stavět tu školu? Nebo ten developer nemá jako stavět školu, tam ten připravuje v rámci svého pozemku, je ještě jeden velký areál, kde má být do budoucna jak škola a školka a on to tam zakomponoval v rámci své studie, i ze kterou bude na územní rozhodnutí. Jestli on ji bude stavět, to jako nemůžu říct, protože škola to zatím ještě jako není úplně předmětem jednání, když řešíme školku. Tak jako to nedopadne, jak jste tady vyzdědili Zlatý kopec a strašně překvapili. No my máme to zapodmínkované, to, že když se bude stavět dál, tak se nejdřív musí postavit škola, a když se bude rozšiřovat a zvyšovat počet obyvatel a stavět se nový domy. To je jako ošetřený. Akorát už si připravujeme to, že už na tu stavbu může být územní rozhodnutí. Kdo to bude financovat, nevím. To ještě jako samozřejmě je pak dalším předmětem jednání, ale zatím připravujeme si pozemek a možnosti, abychom mohli školou začít nějakým způsobem řešit dál. Ještě, jestli můžu k té smlouvě, neměla by tam být spíš smlouva o dílo, než smlouva o pronájmu? Protože ta tu stavbu jako takovou neřeší, ne? Ne, ale nás nezajímá ta stavba v tomhle okamžiku. Staví developer tu stavbu. Tady je jedna. My potřebujeme, aby to mohl postavit na našem pozemku. Dobře, ale jestliže on se zavazuje, že je postaví a předá, tak to nemůže řešit smlouvu o pronájmu, to musí je smlouva o dílo, podle mě, ne? Máme to smlouvu o pronájmu, my mu pronajmujeme pozemek, kde je vyspecifikovaný, co on tam na tom jenom může postavit a to je jasně daný. No, může nebo musí? Může nebo musí. Mám to přečíst, já se přiznám, nejsem právě, to je důležitý, protože může nebo musí. Protože když nebude muset, tak jako třeba je postaví, že jako to je právě, a to je právě otázka, tady se ptali kolegové, že co se stane když nebudou peníze nebo něco, kdyby tam byla smlouva, že musí, tak a byly tam penále. Ono tam to slovíčko být může, já jsem tu smlouvu ještě neviděla, protože smlouva se bude připravovat až podle toho záměru, aby zastupitelstvo schválilo záměr pronajmout ten pozemek. To jde v ruku v ruce, protože nebude pracovat právník na něčem, kdyby to třeba neproběhlo. Asi by bylo lepší, kdyby tam opravdu bylo skutečně napsáno, že musí postavit školku. A na to musí být samostatná smlouva, podle mě. No. Ale to je... ale my to, co řešíme teď, je, první věc je, že musíme vyvěsit závěr o pronájmu toho pozemku, protože bez toho, aniž by on měl pronajatý pozemek, tak ani nemůže, ani nemusí postavit vůbec nic. Až to bude na úřední desce, tak tam těch bodů je x, který si pak můžete přečíst, co tam všechno už teďka je. Dvě smlouvy, jedna bude o pronájmu pozemku a druhá by měla být o díle, který na tom pozemku bude. To nebude smlouva o díle mezi námi, bude smlouva mezi obady, což bude pan nájemce a zhotovitelem té stavby. Ta bude smlouva mezi nimi o dílo. Ta nebude mezi obcí. To budeme mít ošetřený ve smlouvách o převodu té školky, na tom pracují právníci. Je možnost teda potom ty smlouvy vidět? Ty bude schvalovat další zastupitelstvo všechny tyhle ty smlouvy, které se budou na základě tohohle, že schválili jsme ten záměr připravovat, následně bude schváláno další zastupitelstvo. A budou asi dost brzo, podle toho, jak se nepřipraví smlouvy, tak bude schváláno zastupitelstvo. Aby na základě toho se mohlo pracovat na stavbě školy. A budou k nahlídnutí, až budou připraveny? Všechny smlouvy jsou k nahlídnutí. Všechny ostatní. No, často s tím jsou problémy, že? Ale to je jedno. Problém spočívá jenom v tom, že vy nepřijdete na to zastupitelstvo si je přečíst, že jo? To je jediný problém, který si já jsem tady nikdy nebyl. Takže kdykoliv přijdete a budete chtít vidět kdokoliv jakoukoliv smlouvu, všechny jsou založený. Tak. Děkuji a 18:32 můžeme ukončit zastupitelstvo.